Tak já jsem Matěj, Matěj Nosal. K mým pracovním záležitostem jsem se dostal někde v roce 2013, úplně čistou náhodou. Chodil jsem do školy v Brně na stavebku, což je úplně mimo obor, než jsem teďka. Je dobře, je to velmi dobře, protože stavebka mě se nebavila. A celkově jako moje kariéra začíná tím, že jsem jel jednou autem domů do Náchoda a byl tam člověk, co dělal marketing a mě to strašně zajímalo. Jsem se ho vyptával, hej, co to jako znamená dělat marketing, pak jsme se potkali v Náchodě v hospodě a za pár týdnů mi vlastně napsal, že můžu začít pro něj pracovat zadarmo. A jsem řekl, skvělý, budu pro to dělat zadarmo, klidně půl roku, ale chci se naučit marketing, chci se naučit, co to znamená, co se tam dělá a tak dále. Tak tím jsme začali, to bylo hrozně vtipný, že když jsme vlastně se poprvé potkali, tak jako aby jsme začali, tak jsem si nevzal sebou notebook, takže jsem musel přes celý Brno zpátky na kole vzít si notebook, protože online marketing se obviously dělá na notebooku. A tam jsem půl roku pracoval pro něj zadarmo a potom jsem nastoupil do agentury, kde pracoval, do marketingové, do agentury Iglunet. A tam jsem řešil performance marketing, takže PPCčka, ty placené reklamy ve vyhledávání a bannery a tak dále. A pro celkem velký e-shopy. Nejlepší start kariéry je to, když to děláte zadarmo, jenom za experience. A to třeba my teďka máme i v našem studiu jednoho junior marketéra, který řekl, hej, chci s váma pracovat, baví mě váš tým, jste všichni mega dobří v tom, co děláte, tak pro vás budu pracovat. My jsme řekli, OK, až tě budeme zaplatit, tak ti zaplatíme, ale budeme ti dávat ty experience, které vlastně jsou celkem cenný. Z agentury jsem šel po 4 letech, byla skvělá agentura, strašně jako skvělý období v mém životě, bylo mi 22, nebo 20 dokonce, nevím už, tak nějak. A pak jsem přemýšlel, co dělat dál, tak jsem šel do Prahy, pracoval jsem v Bianu a tam mě to moc nebavilo, protože už jsem dělal vlastně 5 let PPCčka, ten performance marketing, a říkal jsem si, co dál, tohle mě moc nebavilo, už ty PPCčka celkově mě moc nebavilo, chtěl jsem se posunout na další úroveň a jel jsem úplně čirou náhodou do Brna, myslím, že za svojí bývalou přítelkyni, a měl jsem tam nějaký 3 hodiny volný prostor a říkal jsem si, co budu dělat v Brně. Prostě už tam mám všechno prochozený a tak. A viděl jsem inzerát ve skupině PPC. Hledáme PPC specialistu do Mad Fingers Games. A jsem si říkal, hej, 3 hoďky, nemám co dělat, se tam nebudu chtít pracovat, tak se tam budu pro vás podívat. A vlastně, jak jsem tam vyšel, tak úplně si úplně jiný svět, že jo. Člověk není vlastně vůbec zvyklý z toho hraní, jak se vlastně ty hry dělají, že tam jsou artisti, že dělají kurzy, koncepty, obří tým, všude prostě, ještě bylo před releasem Shadowgun Legends, takže všichni prostě nahypovaní, vykrančovaní, ale stejně jako měli ten hype do toho nového projektu. A mě to úplně strašně nadchlo. To prostě jsem si říkal, OK, tak můj plat bude poloviční, než jsem měl předtím, ale naučím se vlastně úplně nový odvětví. Což to nový odvětví bylo extrémně jiný odproti tomu, co jsem dělal předtím. Já jsem předtím dělal e-commerce, webové věci a tak dále, kde ty iterace třeba webu jsou na pár kliknutí, je to jako výrazně rychlejší. A najednou vlastně si já hra, kde vydat update je mega složité, všechno otestovat, všechno musíš otestovat, protože když to nebude fungovat, tak prostě konec. A ještě když Mad Finger Games měli v té době 5 milionů downloadů měsíčně, tak už to bylo docela dobré. Tak tam jsem nastoupil do marketingového týmu. Tady jsem neřešil jako nic moc jiného, než nákup uživatelů, kde jsme měli prostě 6 externích agentur, jednu, který nám vytvářeli kreativy nový, takže jsme museli řešit ten framework, jak vlastně otestovat nový kreativy a neutratit na tom moc jako peněz. Potom jsme řešili jako další performance agenturu, která nám pomáhala jako s nějakým performance, aby jsme měli nějaký benchmark proti nám, jestli to děláme dobře, nebo to neděláme dobře. Pak jsem odešel do Jivy, do Prahy, kde Jiva byla jiná v tom, že jsem tam řešil fakt jenom čistě performance marketing, ale s rozpočtama, který jsem asi neměl do té doby ani jako za celou tu kariéru.
protože tam byly ty rozpočty v té době fakt obrovský a ten produkt byl úplně skvělý. Byl jeden z jako top produktů na světě, si myslím, Smashing 4. Nevím, jestli jsi to hrál, ale vlastně je to dost zábavná hra. A když jsem to dal hrát svý přítelkyni na Vánoce, tak jsem jí ztratil asi na 14 dní. A tam předtím skoro nic nehrála. Tak to bylo fajn. A vlastně to hrozně bavilo, tam ty rozpočty byly super, hrozně jako datově založený, měli úplně super, nebo mají ještě pořád superovej tool na analytics, U-board, takže jsme věděli skoro všechno o těch uživatelích a v tu dobu ještě nebyly žádné omezení iOSu, ani jako GDPR a tak dále, takže to bylo celkem věrohodný data tam byly, což teďka asi velké firmy mají pořád věrohodný data, ale ten iOS, no to Scud Network zhodil bydle do biznesu skoro všem gaming studiím. Co bylo ještě hodně zajímavé teda v Jive, to úplně přeskočím na něco jiného, je kolik lidí dokážou utratit v takovýhle free-to-play hře, která je jako velmi dobrá. To jsem byl jako velmi překvapený. V době, když jsem odcházel, tak tam byl uživatel, který tam utratil $70,000. Což jako... Wow. Wow, za to si prostě tady člověk teda byt už v Brně nekoupí, ale v tu dobu si ho tam ještě mohl koupit. Tak to bylo super, to bylo hodně vyzobávání těch jako hodně velkých platičů, takže byly kampaně do celého světa. Člověk se snažil prostě nakupovat uživatele, který utráceli hodně, takže tam bylo normální, že v kampaních jsme měli třeba 2 měsíce kampaň, která fungovala a bylo tam prostě 100 platičů, kteří utratili třeba víc než $500 ve hře, jo, což i když dělám free-to-play hry, tak já jsem prostě za to, tolik jsem neutratil za hry, za free-to-play hry, za svůj život. Takže tam bylo jako super, dělal se tam vlastně další projekt, což byl Smashcasters, pak se to jmenoval Smash Rivals, což nějak nevyšlo. A pak jsem šel do Tinysoftu, kde z té velké firmy, která měla 80 lidí v Jive, tak jsem šel do tady 20členného týmu. Teďka už jich je, myslím, že víc, teďka už jich je tak 35 třeba, myslím. A kde se zase věci dělali trošku jinak. Hodně se tam sázelo, nebylo to čistě o jednom produktu, což bylo v Jive. Kde vlastně v Jive se moc jako další projekty nevyvíjely, nebo se tomu nedával takový fokus, protože pořád se věřilo, že Smashing 4 může být ještě větší. A když se člověk koukne na data, tak si může říct, jestli to tak opravdu je nebo ne. V Tinysoftu se dělali jako věci jinak, bylo to hodně o MVP, vývoji, dělání prostě prvních verzí, o testování marketu, o tom, jak prostě tam nahnat co nejvíc lidí. Hry tam jsou vlastně pořád fajn, oni hodně jedou na slotech, na social casino hrách, který ve výsledku jsou dost zábavný, ty data jsou dobrý a myslím, že v tom jsou jako jedničky. Plus tam mají ten Heroes 3, nebo Heroes, teďka už se jmenuje Heroes, ale je to prakticky free-to-play obdoba Heroesů, kde ten projekt vlastně je krásný a pořád ho vyvíjejí dál a funguje jim. Tam už jsem začal hodně přemýšlet o tom, že bych si chtěl spíš založit vlastní studio. A nebylo to z toho, že by třeba ty firmy předtím byly špatný, nebo že by to nějak jako nedávalo smysl kariérně, ale že prostě jsem si chtěl zkusit ten startup life, nebo v úvozovkách startup life, a zkusit budovat něco vlastního. Což jsme teda udělali, otrhli jsme se vlastně ještě s Vojtou Jatelem a založili jsme teda Hype po nějakých pár domluvách, skočili jsme na pivko, hnedka jsme řekli, že jdeme do toho, bude to fajn. A dali jsme si pár víkendů na chatě, všichni jsme brainstormovali o tom, jak by vlastně to studio mělo vypadat, jaký by měly být hodnoty, co by se měli dělat za hry. A potom se vlastně k nám přidala i moje přítelkyně Eva, která má super zkušenosti s biznesem, výrazně větší, než mám já. A ta nám řekla, že do toho jde s náma, takže vlastně celá teďka moje rodina je závislá na tom, jestli teda Hype bude úspěch nebo ne. Což je na jednu stranu fajn, protože do toho prostě jdem all in, ale na druhou stranu je to samozřejmě
je to těžký psychicky, protože když se nedaří, tak se nedaří jakoby celý rodině, ale co se dá dělat. Tam jsme začali v prvním projektem, to bylo Darkane, GPS RPG, kde jsme to hodně chtěli přiblížit Pokémon Go, ale s tím, že člověk chodí po městě a seká příšery, draky a tak dále, hodně to vyjarklo, celkem jsme tomu věřili. Nicméně trh ukázal, že to tak není, že jako naše představy jsou jiný. Jsou nějaký úspěšné hry, GPS, ale myslím si, že dokážu jako spočítat na prostě jedné ruky. A s tím, že ta neúspěšnější dělá tolik, co dělá vlastně celý ten market. Pokémon Go dělá, nevím, 30 nebo 50 milionů dolarů měsíčně a zbytek prostě jako za tolik ne. A no, takže nějak jsme začali dělat Darkane, kde se stala ještě věc, že nám zablokovali AdMob, což je reklamní síť, která může v aplikacích zobrazovat reklamy. A je to vlastně jedna z největších, má třeba 50% prostě marketu. Nebo 50% revenue jsme většinou měli jako v firmách, kde jsem pracoval, právě z tady té sítě. To nám zablokovali, takže nám to trošku sestřelilo data. Nicméně si nemyslím, že to je jako tím, že Darkane jako teďka budeme jako neúspěšný projekt. Pořád tam chodí nějaký instalace, pořád z toho máme nějaký in-app purchases, nějaký jako trubný revenues, ale je to opravdu málo. Tak na tom jsme strávili 6 měsíců, tak to byla první taková rána po tom, co člověk je nahypovaný, založí nový studio, řekne se, jo, teďka prostě uděláme tady tu hru, bude to skvělý. Ta hra, jako za mě, ta hra je fakt dobrá. Jediný, co tam je problém, je to GPS. Lidi to prostě nechtějí hrát, když někdo má rád RPG, tak se mu prostě nechce chodit ven. Je prostě výrazně jednodušší být doma. Takže retence nebyla nic moc a monetizace taky moc ne a nákup uživatelů se prakticky rovnal nule, protože já jsem odchovaný tím performance marketingem, takže nákup uživatelů za mě jako byl velkou prioritou. Ceny byly vysoký a vlastně ten nákup tam ani nefungoval moc. To byla první taková rána, tak to člověk, to jsme byli pořád ve třech, pracovali jsme 6 měsíců doma a pak to vlastně nevyšlo, takže jak jsme byli namotivovaní ze začátku, tak ta motivace vlastně dost rychle opadla, nebo rychle ne, po těch 6 měsících a člověk jakoby začne přemýšlet, co teda dál. No. Přemýšleli jsme, jestli nepokračovat dál s tou GPS hrou, že bychom to jenom reskinovali do nějakého jiného tématu, ale v tu dobu vlastně umřel i Monster Hunt, Witcher Monster Hunt na mobily, což prostě je hra, která byla velmi podobná té naší a měla obří rozpočet a měla samozřejmě značku Witcher, takže by člověk čekal, že to bude fungovat. CD Projekt to zavřel. Stejně jako Niantic, který právě dělal Pokémon Go, tak to zavřeli Harryho Pottera, teďka zavřeli NBA, pak reálně i to největší studio, který má Pokémon Go, tak vlastně nedokáže replikovat moc ten úspěch toho Pokémon Go v tady tom GPS žánru. Takže jsme si řekli, hej, zkusíme teďka něco jednoduchého, za 2 měsíce to bude hotový a zkusíme se bude fungovat. Udělali jsme World Match, což je taková slovní fotbal s písmenama. Nebo se slovama. To bylo fajn, zábavný celkem, ale to se jako vůbec nechytlo. Tam jsme ani jako nedokázali nakupovat a už jsme hodně jako přemýšleli, co s tím. Samozřejmě my s Vojtou už jsme byli dost jako psychicky na dně, bych řekl. Člověk nemá půl roku plat a rozbije se mu auto a nemá z čeho to zaplatit. A všechny zásoby peněz už se začaly pomalu jako vyčerpávat, které jsme měli předtím. A tady bych chtěl říct, že Eva nás jako strašně podržela, protože Eva už byla jako zběhla v biznesu a furt říkala, hej, děláme tu půl roku, co čekáte, že budeme prostě milionáři, to ani náhodou. V tu dobu se k nám přidal Radek, se kterým jsme měli jako dobrý vztahy. Vždycky pracoval s Vojtou v Madfingeru, se mnou taky v Madfingeru. A pak jsem jim vlastně pomáhal s Titan Arrow, jsem tam jakoby jim dával nějaký rady, co by třeba mohli dělat, aby se jim víc dařilo. Jsem doufal, že to zvládnou. Tak se k nám přidal, což byl jako strašný boost, strašně jako morální boost. Protože Radek je prostě naprosto skvělý grafik,
úplně super dobrý. Stejně jako Vojta je skvělý koder a Eva je skvělá v biznisu a ve financích. A jeli jsme na chalupu, dali jsme si všichni spolu víkend, nalénovali jsme si pipelineu a řekli jsme si, tohle bude naše pipeline, měli jsme do konce roku 4 hry vydat. Zvládli jsme jednu. Jednu jsme zvládli a tak to byl jako taky docela šok vlastně pro tu morálku toho týmu, protože ne vždycky prostě ty dny jsou dobrý a když už skoro rok jsme pracovali na něčem, co neměl skoro žádný efekt, tak už člověk jako začne hodně pochybovat. A řekli jsme si, že zkusíme udělat tady jako mikroprojekt, což byl World Golf, který teda jsme trošku špatně jsme odhadli design, který trval jako díl, než jsme čekali jako nakódit. Takže my jsme s Radkem řešili vlastně, co budeme dělat, protože grafika byla hotová, marketing jako nebyl vůbec potřeba, protože v této fázi jako dělat marketing je spíš jako zbytečnost. A hlavně pro mobilní hry, pro konzolové hry a pro PC asi trošku něco jiného. A nebo pro AA tituly, ale my neděláme AA tituly. A takže jsme si řekli, že zkusíme udělat nějaký projekt, který nás prostě bude bavit a uděláme to třeba za 2 týdny. Takže jsme udělali projekt, což byl takový jako mikroprojekt. Interně jsme to nazvali Time Machine a teďka to můžete najít jako glitch. A je to prostě, že člověk prochází nějakým bludištěm s tím, že na konci prostě je konec. That's all. Udělali jsme to za 2 týdny. Bylo to vlastně docela v pohodě na ten čas, co jsme do toho vložili, tak to vlastně bylo docela hezký a bavilo nás to. Tak jsme si řekli, že zkusíme udělat ještě mačtrý hru. Jako podobně, že prostě vystřelíme rychle nějaký projekt a uvidíme, jestli se to chytne. Vystřelili jsme golf match, kde už jsme měli hotový asety z toho World Golfu, tak jsme prostě vzali asety a udělali jsme to jako do match 3. Byl to klasická match 3 gameplay, levely, nic jako zajímavého, skoro žádná monetizace. A zjistili jsme, že to má vlastně lepší data než všechny hry, co jsme do té doby udělali, co se týče retence. Tak jsme si řekli, tak pojďme zkusit něco dalšího. Jaký máme ještě asety, které můžeme použít na něco do match 3. Zjistili jsme, že máme dobré asety právě na stavbu nějakých monumentů. Měli jsme tam udělaný koloseum, byly tam různý stage toho kolosa, jak se pomalu stavilo, byla tam pyramida, tak jsme si řekli, že uděláme Monument Master, což je teďka vlastně naše asi nejúspěšnější hra, kde zase člověk má nějaký match 3 a pomalou iterací nějakým MVPčkem jsme se dostali až do stávajícího stavu, kdy už to je docela velká hra, retence je tam skvělá, i v US, i v Německu dokážeme tam nakupovat uživatele, což je jako za mě úplně naprosto nejdůležitější věc, když člověk dělá mobilní hry, tak hnedka myslet nad tím, jestli ten market jakoby je ready na tady tu hru, jestli ta cílová skupina odpovídá tomu gameplay, jo, což match 4, samozřejmě jsme měli na myšlení 1000 možností, co tam může člověk dělat, ale vlastně jsme si řekli, bude to hrát moje mamka například, která nikdy nic nehrála, což mimochodem hraje moje mamka, největší vítězství v mém životě a hrozně jí to baví. V pondělí ráno mi volá, vždycky, no nemůžu se dostat přes ten level, jak to mám udělat, to je úplně strašně kouzelný. Takže nějakou pomalou iterací, tím, že jsme viděli, kdo je naše cílovka, tak jsme to prostě udělali super easy, monetizovaný pomocí reklam a vlastně všechny featurey, co jsme tam přidávali, tak jsme si říkali, co by uživatelé vlastně takovýhle hry v ní chtěli najít. Udělali jsme to strašně simple, člověk jenom hraje match 3 puzzles a staví pyramidu a ten progres je čistě jako daný tím hraním. Tak to byla to je teďka vlastně naše nejúspěšnější hra, taky díky tomu, že jsme dostali featuring na ní od Google. A vzrostly nám tam instalace ze dne na den na 5000 instalací denně. A teďka se to pohybuje kolem nějakých 2500. S tím, že tam můžeme, jak jsem už říkal, tak tam můžeme nakupovat hráče a oni nám vydělávají víc peněz. Takže máme konečně hru, kde můžeme nakoupit uživatele z Ameriky za 50 centů, ale po 30 dnech hraním se nám vrátí 70 například. A už ta matika najednou začíná fungovat. To je přesně to, kam by ta hra měla zpět, aby člověk dokázal nakupovat. Chtěli jsme ze začátku
to samozřejmě drtit jenom organikem, nějakým mám prostě optimalizovaným masem a tak dále, ale to není dlouhodobě udržitelný. Myslím si, že v žádném žánru ani v žádných hrách. No a to byl náš vlastně první úspěch, který nás namotivoval. Díky tomu jsme mohli nahajrovat programátorku, která nás teda teďka opustila, ale hajrujeme dalšího programátora. A pomalu vlastně díky tomu se nám vrátil hype do života a teďka už máme lepší kanceláře, máme další hry, které jsou odvozené z tady toho Monument Masteru. Přehodili jsme to teďka na ships, že jsme trošku změnili game design. Teďka už tam člověk může stavit i lodě, nebo teďka už máme druhou hru, kde může stavět lodě, kde nestaví monumenty, ale lodě, což je zase zacílený jako navíc mužskou část populace. A další, co teďka děláme, tak je zoo, který vyjde asi příští týden. Je to pořád vlastně ten samý gameplay, ale lidi to fakt mají hrozně rádi, mám tam skvělý recenze, píšou nám lidi, že si zahráli třeba všechny ty hry a že je to strašně baví, i když prostě je to pořád ten samý gameplay dokola. Což je hrozně super, jako já jsem z toho úplně nadšenej. Teďka se snažíme dělat i větší projekty. Vlastně první základ, co jsme si řekli, tak je být prostě pozitivní v cash flow, což je, pokud někdo zakládá podle mě nový studio, tak by měl především přemýšlet nad tím, pro koho dělá hru, jestli ten market tam je na tu hru, což Match 4 obviously je, protože tam jsou jako obří downloady a strašně moc lidí to hraje, ale no, přemýšlet nad tím, aby prostě ta firma byla zdravá, aby měla pozitivní cash flow, anebo aspoň cash flow na nule, protože pokud člověk založí studio, tak musí jako vědět, nebo musí být zajištěný, protože jinak z toho vyhoří. No, takže teďka takhle pokračujeme. Máme super tým, přidal se k nám ten junior marketér, pravděpodobně se k nám přidá další programátor. Nabrali jsme externího programátora Tomáše Klímka a všechno funguje superově. Jako teďka zažíváme super dobu a daří se nám, což je hrozně, hrozně fajn. Bylo to dlouhý, trvalo to 2 roky, kdy jsme tak nějak na nule, ale je to fajn. Ještě teda, co musím říct, tak jako velkou část toho našeho cashflow dělá to, že já a Eva pracujeme ještě pro externí klienty a tím vlastně získáváme peníze do firmy, aby jsme právě mohli jako se dál rozrůst. Tím, že se nám dlouhou dobu nedařilo ve studiu, tak jsme přemýšleli, jak dál pokračovat, protože prostě peníze jednou dojdou. a reálně prostě po roce a půl jsme prostě potřebovali platy. Takže co byla další možnost, co dělat, tak buď to jako prodat hry, prodat studio, aby jsme mohli dál pokračovat, skončit, což jsme nikdo nechtěli, a nebo prostě přinést externí peníze. V externích penězích jsme měli 2 možnosti, co jsme chtěli udělat, protože Vojta má vyvinutý nějaký framework na Unity, který nám hrozně pomáhá ve vývoji, tak jako jedna z možností byla zkusit prodat ten framework nějaký herní firmě, a nebo zajistit externí zakázky. Což bylo buď to, že budeme my vyvíjet nějakou další hru pro někoho jiného, a nebo že prostě nabereme nějaký klienty. A pro ten náš framework interní, ten se nám moc nepodařilo prodávat, nebo ani jsme to jako tomu nedali moc prioritu. Protože my jsme si řekli, co je TerraHype? TerraHype je herní studio, když odmyslíš prostě marketing a třeba tady ten projekt, tak stejně vždycky jako chcem dělat ty hry a that's all. Takže jsme si řekli, OK, potřebujeme financovat vývoj a my s Evou máme prostě velké marketingové zkušenosti, dělali jsme prostě pro x klientů, pro velký klienty, pomáhali jsme prostě startupům a tak dále, tak jsme si řekli, že můžeme pomáhat dál a najít si nějaký takhle externí klienty. Kde já jsem si našel pár klientů, i z herního biznesu, třeba firmu Flyboys, který dělají World of Airports, což je mimochodem fakt super hra a je to jedna jako z top her v Česku na mobilech. Tak tam jsem chvilku pomáhal, teďka třeba pomáhám kalorickým tabulkám, pořád se jako pohybujem v těch jako mobilních aplikacích a
s kalorickými tabulkami, pomáhám právě s marketingem, user acquisition a tak dále, s ASEM a další. Přítelkyně má další externí klienty, většinou e-commerce nebo nějaký startup projekty. A dejme tomu třeba 50% mýho času bych chtěl věnovat právě externím zakázkám, pomáhat jako herním firmám v tom právě růstu, growth, takže se prostě podívat, co dělají a kde jsou ty nejslabší články, které můžeme udělat. Může to být user acquisition, může to být App Store optimalizace, aby to bylo víc vyhledávaný, a může to být monetizace, může to být cross promotion, může to být onboarding a tak dále. Identifikovat vlastně v těch datech, co je teďka to slabé místo a snažit se to jako navrhnout řešení a otestovat to řešení, jestli funguje nebo ne. Třeba v té monetizaci je většinou jako největší problém, že i když projekt je dobrý, tak prostě ta monetizační strategie není úplně 100%. Takže je to čistě jenom nástroj pro to, aby jsme mohli my dál vyvíjet hry. A když naši klienti jsou hry, tak je to pro mě jenom lepší, protože mám rád hry, mám rád tu komunitu českou. A vlastně jeden z našich klientů pravděpodobně bude i ze zahraničí, takže to bude taky fajn. Co se týče user acquisition asi, což je jako můj největší skill, tak nad tím člověk musí přemýšlet už od začátku, co začíná dělat hru. Prostě nespoléhat na Google a na Apple, což třeba u nás Apple je absolutně jako minimum downloadu. Už jenom proto, že Apple vlastně zakázal měření uživatelů, nebo nezakázal, je to pod prostě frameworkem, nechci vás tím úplně zatěžovat. Tak je tam tě prostě těžké nakupovat, je to drahé. Ty uživatelé tam samozřejmě mají větší hodnotu, mají větší retence, ale není to úplně jednoduchý vlastně tam se tam prosadit teďka. Pokud nemáte extrémně dobrou hru, což my jako extrémně dobrou hru nemáme, protože na to nemáme peníze. Je to čistě, hry nám teďka generují dostatek, aby jsme už mohli dělat pokročilejší hry. Až budeme mít dobrý stabilní cashflow, plusový nejlíp, tak si můžeme říct, že strávíme další půl rok nebo rok na děláním lepší hry nebo prostě originálnější hry. Teďka se čistě snažíme vyzobávat nějaký tržby, aby jsme mohli pokračovat. To je vlastně náš business model, no. Dřív rozhodně Google víc promoval studia, jako sám o sobě, že jim dával featuringy. A dřív nebyla limitace na to, jak dlouho může mít hra featuring. Teďka už každých 90 dní člověk může jenom zažádat o ten featuring. Featuring je to, nebo o to promotion. Featuring je to, že dají tu hru na homepage v tom daném státě. A takže to vidí strašně jako velké množství lidí a je tam velký trafik a jako strašně to naboostuje instalace a tak dále. V Madfingeru jsem to ještě moc neuměl a měl jsem pořád zažitý to, jak se to vlastně dělá v e-shopech, kde e-shop má jednorázovou platbu víceméně a ta další platba přichází třeba, nevím, jako u Alzy to tak asi nebude, jo, ale když člověk dělá e-shop třeba pro pneumatiky, tak ví, člověk ví, že platba přijde nebo objednávka od uživatele přijde na podzim a pak třeba na jaře a pak třeba zase další dva roky nic a pak zase na podzim na jaře. Jo. Ale u her je to tak, že nebo u mobilních her, teďka čistě mluvím o mobilním průmyslu, tak tam vlastně to není po měsících nebo po půl rokách, ale je to po dnech. Takže člověk nakoupí uživatele a jenom jako kouká na ty příjmy po dnech a ne po měsících. Takže pokud my třeba víme, že chceme mít návratnost té kampaně na dnu, nevím, 30, tak si potom můžeme jednoduše z LTV křivky, z té křivky příjmu na toho jednoho uživatele vypočítat, kolik vlastně procent musíme mít návratnost na dní 1. Když máme prostě $2 na dní 30, jako to, kolik dostaneme průměrně z jednoho uživatele a víme, že den 1 je $1, tak vlastně potřebujeme 50% návratnost na dní 1, aby jsme byli na dní 30 v plusu. Tam, jak jsem říkal, v Madfingeru jsem tady tu teorii ještě za stolik neznal, co všechno jsem se naučil spíš až v Jeevě, kde už
ty kampaně byly větší a v Madfingeru jsem nastoupil jako jediný user acquisition člověk, co tam byl. Člověk, co to řešil přede mnou, tak odešel ještě přede mnou, takže tam vlastně jsem neměl žádný jako knowledge sharing. Ale nějak to tam fungovalo, ale myslím si, že ty kampaně, co jsem tam dělal, tak nejsou v plusu doteď. To se dělalo na Shadowgun Legend, což byl jako super hra. Monetizačně asi to nesplnilo očekávání, co Mára čekal a co čekalo vedení. A teďka se vydali vlastně úplně jinou cestou, odešli z mobilního průmyslu. Tak doufám, že to není zásluha tím, že jsem tam neuměl nakupovat uživatele. A když jsem šel do Jivy, tak to si myslím, že jako... Nebo v Madfingeru jsem ještě potom řešil hodně ASO, řešili jsme data, monetizaci pomocí reklam, optimalizaci té monetizace. To už mě vlastně za stolik nebavilo, protože já jsem tam chtěl dělat jako performance marketing, ale potom vlastně se ten budget katnul a tak jsem šel do Jivy, kde ten budget byl obří. V tu dobu se ještě dalo nakupovat normálně, co se jako na iOSu, takže jsme vlastně měli velký kampaně na iOS, na Android. Bylo to, analytika byla prostě pomocí eventů, což teďka už třeba na iOS nejde a na Google to nepůjde taky zas tak dobře. A já nevím, jak moc jako můžu zabíhat do technických detailů, protože to je jako trošku heavy téma, ale teďka vlastně z každého Apple zabraňuje tomu, aby třetí strany dostávaly data o uživatelích. O uživatelích Apple, což znamená, že pokud my máme kampaně třeba na Facebooku nebo na Google, tak od těch uživatelích dostaneme jenom jeden event, který nám říká, jestli to bylo profitabilní nebo ne. No, teďka už je to víc eventů, ale z začátku to bylo, že z každého uživatele může dostat data o třeba no, byl to od 3 do 7 dnů. Od 3 do 7 dnů a nějaký prostě callback o tom, kolik utratil v aplikaci. A jak tady toho děli nějaký závěry, když ještě ty data chodí se zpožděním 2 týdny a jako zkus nakupovat, no. Takže vlastně tadyhle nám to katlo celý příjmy z Apple, nebo z všechny kampaně, protože jakoby nevíš, jestli ti to vydělává nebo ne, což je to nejhorší, co vlastně můžeš dělat. No, bylo to jako otevřenější dříve, bylo to, člověk mohl líp cílit právě díky tady tomu, a nebylo ještě GDPR, ale je to prakticky, bych řekl, pořád jako podobný, že člověk potřebuje dělat marketing na základě toho, kolik vydělává, kolik utrácí a pak si to nějak vypočítat, jestli to funguje nebo ne. Testovat reklamy, jako zkoušeli jsme fake ads, což jako je velké téma i teďka. Měli třeba lepší cenu za instalaci, ale horší retenci, což je jako jasné. Protože člověk vidí něco v reklamě, tak si říkal, to vypadá super zábavně, pak si to stáhne a je to úplně jako jiný gameplay, takže tam to jako nefungovalo, ale očividně těm velkým hráčům to pořád funguje, jo. Pokud Playrix utrácí vlastně miliony dolarů denně na user acquisition, a tak se snaží tak mačtyří cílová skupina velmi rychle dojde a ty se potom snažíš jako zacílit na další skupiny, což ale už nebude tím mačtyří, protože jako všechny lidi prostě nezajímá mačtyří, takže začneš vyrábět fake ads reklamy a pak je to čistě o té hře, jestli dokáže udržet toho uživatele, jestli je dostatečně optimalizovaný ten onboarding, tutoriál, aby ten uživatel si řekl, jako není to, co jsem si stáhnul, protože člověk zapomene, co bylo v reklamě, tak za den třeba. A už je to čistě o té hře, no. Produkt je vždycky víc než marketing, takže začínat prostě produktem, jestli je dobře zacílený na uživatele a pak přemýšlet nad tím, jak škálovat ty kampaně, no a celkově tu hru. No, co, jak řešíme teďka marketing my v TerraHypu? Tak máme nějaký kampaně, máme nějaký vyhrazený budget na kampaně, aby jsme tam pořád mohli točit uživatele. S tím, že když člověk prostě nakupuje uživatele, tak dostává víc organických uživatelů zároveň, protože je tam nějaká trakce. A nakupujeme levné uživatele,
z US i z Německa a všude, kde nám to tak nějak vychází. Tím, že monetizujeme pomocí reklam naše kampaně, tak třeba v IronSource vidíme, kolik dostáváme z těch uživatelů každý den. Je tam jaký, se říká ARPDAU, Average Revenue Per Daily Active User. A vlastně vidíme, že třeba z jednoho uživatele jako dostaneme těch 70 centů po 30 dnech, ale ty kampaně nás stojí 50. Všechno nakupujeme přes Google, utrácíme na Google třeba 200-300 dolarů denně, což není tolik, to vůbec není tolik, ale je to hrozně, vlastně celý user acquisition je strašně jako cash flow heavy, protože když člověk nakupuje uživatele, tak utratí, nevím, 200 tisíc měsíčně, ale těch 200 tisíc, co na tom vydělal, tak mu přijde za prvý za 30 dní, protože ty uživatelé to nejdřív musí vydělat v té aplikaci a ta platba se potom spozdí o 4 měsíce, takže vlastně jako musíme mít docela velký zásoby peněz na to, aby jsme vůbec tady to jako celé jako ten proces udrželi, no. Snažíme se to dělat, jak nejlíp to jde a díky bohu už máme produkt, který, nebo produkty, který už to dokážou nějak jako generovat zpátky ty peníze. Bylo to heavy, bylo to těžký. A no, i člověk, když pracuje se svojí ženou, no, budoucí ženou určitě, tak doma jakoby člověk neřeší skoro nic jiného, tak už z toho začíná být prostě docela dost vyhořený. A pak se jako vzájemně prostě supportujeme a podpíráme, aby jsme to vydrželi. A teďka už, jak jsem říkal, máme produkty, které fungují, takže je to fajn. No a ještě jak jsi v jeden moment říkal, že tak to je furt ta stejná žena, kterou jste tehdy ztratil při tom Smashing 4, nebo? Jo, na 14 dní, jo, tak v tom si poprvé uvědomila, že jí to jako dost baví, hry a free-to-play model. A no, teďka vlastně spolu máme už i dítě, kde dítě vzniklo před vydáním Darkane, asi 14 dní, nebo měsíc před tím, co jsme vydali Darkane, tak jsme si udělali miminko, což bylo super, ale najednou člověk má jakoby dost problémů s miminkem a řeší na to ještě firmu, nevyspí se. Každý, kdo má dítě, tak ví, že těch prvních pár měsíců je nic moc. A tak to bylo ještě jako o to víc heavy, že jsme si udělali miminko, založili firmu, neměli žádný příjem a vydávali hru, no. Ty jsi tam ještě zmiňoval ten MVP vývoj, jenom jestli můžeš trošku říct, co to je vlastně pro někoho. Jo. MVP vývoj. My jsme hodně pracovali pro startupy a hodně se v tom pohybujeme s Evou. A je důležitý si ověřit celou myšlenku té hry, core gameplay a meta gameplay předtím, než na tom člověk stráví strašně dlouhou dobu. Což byla třeba chyba, co jsme udělali u naší první hry, že jsme to vyvíjeli 6 měsíců a pak jsme zjistili, že to nefunguje. Jo, takže člověk se musí snažit minimalizovat ten fail rate, anebo vyfailovat to dřív, než na tom stráví příliš mnoho času. MVPčko, minimum viable product. Z začátku bych doporučoval všem týmům testovat čistě jako core gameplay, a tu hlavní loopu toho core, bez prostě nějakých velkých zásahů nebo bez nějaký velký mety, udělat to prostě co nejvíc easy a otestovat první data co nejdřív. Ten minimální produkt, když si řeknete, hej, máme tady velký design, což je super mít jako velký rozepsaný design a pak si říct, OK, takže uděláme si pár stagí a MVPčku bude vypadat takhle, osekám z toho všechny featurey, co nejsou potřeba, další stage bude vypadat takhle, další stage bude vypadat takhle, ale nejdřív vlastně vydat tu hru co nejdřív, co prostě jde, no. Nepodcenit App Store optimalizaci, zkusit tam nakoupit hráče, nepodcenit monetizaci, hnedka prostě od začátku řešit ten biznis. Takže bude to fungovat, má to dobrou retenci, což je to hlavní. Jako jestli to lidi hrajou,
To je jako úplně nejvíc, nejvíc důležitý, protože když vydáte hru, která je prostě super dlouhá, má prostě 1000 levelů a pak zjistíte, že prostě, že za den si to pustí 10% lidí, tak to ani nemá smysl jako dál vyvíjet, že jo. A nebo má smysl prostě identifikovat, kde je ten problém a snažit se to opravit, a když se vám to nepodaří po pár updatech, tak si zkusit dělat třeba další produkt. Takže MVP vývoj za mě je must have pro malý studio. Samozřejmě jsou studia, které si to dovolit nemůžou. Jako kdybych prostě přišel do Bohemko a řekl jim, pojďme udělat tady to MVPčko, tak mě asi jako... Nebo asi to můžou, udělat si to interně a vlastně to nebudou vypouštět do světla, že jo? Ale my jako malý studio, tak musíme prostě řešit ten iterativní proces. Develop, measure, iterate, nebo iterate, develop, pořád prostě takhle dokola. Jo? Navrhovat rychlý změny a to, co nás posune nejblíž k tomu cíli. Samozřejmě člověk má spoustu nápadů, co by do té hry mohl přidat, ale většinou to musíš prostě osekat na to, co jde jednoduše vyvinout a udělá největší impact. Aspoň my se tímhle řídíme. Takže to je prostě ten proces nepodcenit nic od začátku a snažit se to vydat co nejrychleji všechno a otestovat. Pokud máme nějaký MVPčko, nějaký dobrý hry, nějaký ten minimální produkt, tak už potom, když třeba člověk nechce řešit marketing nebo něco takového, tak může jít za publisherem a říct, hej, máme tady takovýhle MVPčko, má to takhle dobrý data, má to retenci třeba 30% na dní jedna, nebo po dní po instalaci a publisher řekne, hej, to je skvělý, tady máte peníze, vyvíjejte dál. A nebo prostě to může klidně odkoupit, že jo, tu hru, pokud je dobrá. Takže takovým stylem my fungujeme, no, ve vývoji. A dává smysl při těch mobilních menších hrách řešit publishery, nebo? Já si myslím, že dává. To je, prostě záleží na tom, jakou smlouvu podepíšete, no, a jak moc chcete být safe. Že my třeba nechceme mít publishera, a to jenom z důvodu, že bychom vlastně přišli o hru. A znám hodně případů, kdy publisher potom tu hru prostě zabil a člověk, nebo to studio už ji nemohlo dál vyvíjet. Jo, že prostě publisher tam spadne nějaký peníze, nebo utratí peníze za ty kampaně a pak čeká rok, než se mu to vrátí. A dokud se vlastně ty peníze nevrátí, tak a smlouva je třeba na 3 roky, tak vlastně do toho ten tým už třeba ani nemůže šahat. Ale pak jsou případy, což jsou tady kluci z Brna, Dominik a Michal, který vlastně šli tou cestou publishera a prodali hru a teďka díky tomu mají na další vývoj další her. Jo, takže je to čistě otázka toho, kdyby někdo k nám přišel a řekl, vaši hry koupíme za $1 milion, tak řeknu, jasně, díky tomu můžeme fungovat prostě dalších 10 let, jo. 10 asi ne, ale jako je to čistě o tom, jestli ta firma má peníze nebo ne a jestli tam jsou lidi, kteří jako rozumějí publishingu a dokážou si to udělat sami a mají samozřejmě ten kapitál na to, že ten kapitál je tam prostě nejdůležitější. Člověk utratí strašně moc peněz, může utratit prostě $1 milion, vrátí se mu 1 100 000, ale otázka, za jak dlouho se mu to vrátí, jestli se mu to vůbec vrátí a jestli to dokáže spočítat nebo má tu specializaci na to jakoby poznat, jestli se to vrátí nebo ne. Takže publisher za mě jo, a je škoda, že třeba v Česku není žádný jako velký mobilní publisher. Vlastně jenom na Slovensku je publisher a pak jsou velký zahraniční publishery. Myslím si, že to je věc, která tady velmi chybí. Kdybych měl poradit někomu, kdo začíná studio nebo chce začít studio, tak bych mu nejdřív poradil začni, udělej, vypiš si prostě design dokument, řekni si, co je must have v té hře a snaž se to vydat co nejdřív. Myslí na to už od začátku, jak to budeš monetizovat. Minimálně bych prostě zkusil tam dát reklamy. Já vím, že prostě reklamy jsou sprostý slovo u většiny hráčů, ale co si budem nalhávat, každý, kdo hraje mobilní hry, tak se prostě kouká na reklamy, na Rewarded Videos a tak prostě na reklamu za odměnu a tak dál.
Takže bych tam prostě zkusil řešit tu monetizaci, to je prostě alfa omega. Pokud bych chtěl zkusit placený reklamy, tak bych určitě zkusil Google Ads, kde bych utratil prostě prvních 10 000 třeba korun a kouknu se, jestli má smysl tam dál nakupovat. Jo, což hlavní je prostě ta retence. Pokud máme retenci prostě na 20%, tak by to chtělo dostat třeba k 30%. Samozřejmě pak záleží na to, jaká je jako dlouhodobá retence, ale hlavně prostě retence. Pokud máme nízkou retenci, nemá smysl nakupovat. Pokud se nám to samozřejmě jako nevrací, nebo nemáme fakt hodně agresivní monetizaci, nebo nejsou, nebo tam uživatelé prostě neutrácí strašný dardy, že jo. Tady je to prostě hra od hry a hrozně těžko se jako radí, ale utratil bych těch 10 000, změřil si pomocí, nevím, Firebase, který je prostě for free, tak by si směřil tu retenci, zkusil bych tu monetizaci pomocí třeba reklam nebo inapů, jestli mě to vlastně vygenerovalo aspoň tolik, kolik jsem utratil, anebo jestli to vygenerovalo polovinu, nebo jestli to vůbec něco vygenerovalo. A pak bych se jako dál rozmýšlel, jaký featurey tam ještě můžu, nebo kolik iterací bych musel udělat, aby to začalo jako monetizačně dávat smysl. Kam přidat reklamy, jaký přidat offry do té aplikace, jak zlepšit tu ekonomiku, aby tam člověk mohl líp utrácet ty třeba prémiovou měnu a tak dále, a aby z toho měl dobrý pocit. Takže takhle bych začal, pokud se prostě toho člověk bojí. A za první mu může napsat a já mu poradím, samozřejmě. A za druhý může jako poptat nějakého publishera. Je prostě na světě miliony publisherů, který mají hodně peněz na to, aby dokázali pomoct. Ale hodně bych si dával pozor na to, co je ve smlouvách, a případně to s někým probral, jestli to jakoby je dobrý nápad nebo ne. Nemít publishera je rewarding v tom, že člověk nedává žádný revenue share, a mít publishera je rewarding v tom, že publisher to prostě může naškálovat a nejsou to vaše peníze, což je docela fajn. No, ale hlavně prostě pokud přemýšlíte o tom začít dělat vlastní hry, tak bych si našel buď to podobně smýšlející lidi, založil to s nima, protože ve více lidech je to prostě jednodušší. A začal s vývojem, no. Člověk nemládne, pokud je někomu 20, tak si může dovolit prostě být rok nebo chodit na brigády a po večerech si prostě kodit doma. Pokud má člověk dítě, tak už si to úplně dovolit nemůže a už řeší čistě jenom, aby to prostě finančně dávalo smysl. Ale je to strašně, jako strašně super zkušenosti, z toho člověk získá z celého toho procesu zakládání vlastní firmy a monetizace a všeho. Co třeba funguje vám za tu monetizaci? Že jsi říkal, jestli tam máte nějaké ty reklamy právě, nebo jestli tam máte nějakou prémiovou měnu na něco? Naše hry jsou zacílené spíš na starší uživatele, nepříliš zdatní ve hrách. Takže my se snažíme celou tu hru naprosto zjednodušit co nejvíc, co to jde. Což ale znamená, že neřešíme, nebo vlastně, že prémiová měna se tam úplně jako moc nedá utrácet. Takže my to celý monetizujeme pomocí reklam. Používáme Iron Source jako mediaci. A abych vám přiblížil, co je vlastně mediace, tak je to, dejme tomu, že máte banner někde u Vaňkovky, třeba tady v Brně, a buď to k vám někdo přijde a řekne vám, budu vám sem dávat banner a budu vám za to dávat 5 000 měsíčně, anebo přijde víc lidí a řekne a už se jako předhání v tom, kolik vlastně vám dají za ten banner. Tak mediace funguje, že tam je napojený Google, Meta, Unity Ads, a pak si vlastně přebydovávají, nebo je to formou aukce, kdo vlastně ten prostor chce za nejvyšší cenu. Takže na to používáme Iron Source. Ze začátku jsme používali čistě interstitial ads, což jsou takový ty pop-up reklamy nevyžádaný, co lidi moc nemají rádi. A developři taky moc ne, protože to hodně zhoršuje retenci, právě tu hranost té hry. No, to celkem funguje. Máme to docela agresivní. Máme třeba každý tady ten pop-up máme po levelu a po minutě a půl. Takže člověk jako vidí hodně reklam. Plus tam máme samozřejmě reklamy za odměnu,
člověk může dostat nějaký boostry, nějakou prémiovou měnu, něco takového, nějaký prostě něco dalšího. A plus tam samozřejmě máme i napy, jako i nákupy v aplikaci, kde si člověk může koupit za prvý, že to bude bez reklam, bez těch pop-up reklam, a za druhý, že tam bude mít coiny, nějaký gemy, nějaký prémiový obsah. Ty mikrotransakce nám moc nefungují, právě už jenom proto, že ta hra musí být jako extrémně optimalizovaná a ta naše cílovka si nemyslím, že je úplně, že obě by chtěli platit za stolik. Ale možná se pletu, jo. Ale my se to snažíme udělat právě co nejjednodušší a od začátku jsme jako věděli, že to chceme monetizovat pomocí reklam. Takže jsme tu hru prostě tak uspůsobili. Tak je to o něco jednodušší, teda ruku na srdce, protože udělat hru, kde, nebo optimalizovat hru na to, aby tam byly i napy, tak je jako výrazně složitější. Člověk by musel prostě každý ten level nějak upravit, mít prostě nějaký automatický testy a tak dále a to si my v našem počtu nemůžeme dovolit řešit. Takže to nám funguje v těch mačtrých hrách, hlavně tady ta monetizace, kde ale ve výsledku z toho člověk může dostat dost peněz. A ostatní hry, třeba ten Dark End, ten jsme se snažili hodně optimalizovat na inapy, kde na ty právě nákupy v aplikaci, kde nám doteďka nám tam chodí jako docela pěkný inapy. Nicméně to je třeba jako $1000 měsíčně nám to jako generuje revenues, což jako není tolik, aby jsme se tím dál zabývali a radši se věnujeme jako dalším novým projektům. Takže to čistě o tom si od začátku říct, co má být ta monetizace, mít tu monetizaci v hlavě, za co uživatel utrácí, kde může utrácet prémiovou měnu, jak rychleji bude ten progres tou hrou a co je ta meta jako taková, ta meta game, co vlastně tam člověk má hrát, když nehraje ten core gameplay. To je prostě ten nejdůležitější produkt, je základ, mít prostě dobrý produkt, dobrý core gameplay a meta gameplay. Pokud tohle není dobrý, tak žádný marketing fungovat nebude. Tak já ti teda děkuju, že jsi na nás udělal čas a že jsi řekl něco o TeraHypu a tvé kariéře předtím. Super, není zač. Já jsem rád, že jsem právě mohl mluvit především o TeraHypu, protože to je moje vysněná firma a na nás všech je to vysněná firma a doufám, že to bude moje poslední firma, kde budu pracovat. To je hodně štěstí. Díky. Díky. Super.